Já jsem si nikdy nemyslela, že si mě Valda veme. To jsem si fakt nemyslela. Nikdy bych mu bývala neřekla, jestli si mě veme. Valda se rozešel s panem Hybšem, protože nechtěl zmenšit do zahraničí kapelu. To je fakt. A i když ten Václav na to má jiný názor, tak já tady můžu tohle říct. Nám říkají fašisti dokonce ty, kdo uznávají, že Trump byl dobrý prezident. Vítejte na lefi.cz v pořadu Na kafičko. Dáma, která je mým dnešním hostem, byla prý nejšťastnějším křovím na světě. Co to znamená, to nám řekne Olga Matušková. A teď to říkám špatně. Olga Blechová Matušková Planerová. Vítejte, no, Olinko. My jsme se dohodli, že každý si necháme svoje jméno. Aha. Tak já pozdravím taky. Ne? Ano, prosím. Dobrý den, moc mě těší, že můžu tady vám něco třeba říct novýho, to nevím. Ale tak jak to bylo s tím jménem? No co, ne, co, no s tím jménem. No s tím jménem to je jednoduchý. No. Mě, to už jsem byla dlouho s Valdemarem, pak jsme se vzali a pořád mi říkali Blechová. Ale než jsem je naučila říkat Matušková, protože já, když jsme se vzali, tak jsem chtěla být Matušková, že? Tak pak už se to jako vžilo, že jsem Matušková. No. A teďka s Jirkou samozřejmě jsme se dohodli, že každý bude mít svoje jméno. Takže já jsem pořád Matušková. Pořád Matušková, ale s Planerem. Ale v Americe jsem Matuška. Jo? Protože tam mi řekli, že nemůžu být Matušková, když mám Matušku za manžela. Jasně. Takže jsem taky Matuška a změnili mi, když nám dávali občanství, tak mi bez řečí říkali, seš vdaná za toho Matušku, tak seš Matuška. A hotovo. A hotovo a mám všechny papíry na Matuška, ale český papíry si nechávám na Matušková. No jasně, tak teď už to je úplně jasný. Jasný. Teda mimochodem velká gratulace k svatbě. No. Vlastně ještě novou manželko. Vy jste měli svatbu před rokem. Před rokem. No, rok a půl to je asi. Víte, já mám vždycky velkou radost, když se dozvím, že někdo v malinko dospělejším věku do toho znova praštil. Moje maminka po smrti mýho tatínka se taky vdala. Maminko, zdravím a zdravím svého macešáka Jirku. A je nesmírně šťastná. Což není o tom, že by nebyla šťastná s mým tatínkem, ale je to o tom, že nepřestala žít a žije dál hezky. Takže já vám moc gratuluju a myslím si, že to je strašně dobrý krok, který jste udělala a doufám, že jste velmi šťastná. Já jsem šťastná, ale bylo to takový, jakoby, já jsem si nikdy nemyslela, že se vdám. Ani po 5, 6, 7 letech jsem si nemyslela, že se vdám. A nechtěla bych bývala se ani vdát. Ale tohle bylo takový jakoby vyústění života, protože Jirka se znal s Valdemarem už z 50. let z Karlových Varů. Pak se propletli Redutou a Semaforem, kde byl Jirka jako organizační ředitel. No a pak utek. Ale ještě, když se narodil Valdík a Jiří už byl dávno v Americe, tak Valda mu psal, že se nám narodil kluk a že mu půjde za kmotra a ať udělá křtiny. Takže v New Yorku byly křtiny, takže Jirka je Valdíkův kmotr, který ho mu Valda vybral. No prosím. A když Jiří byl 40 let ženatý, jenom jednou, a jeho žena Janička, která v podstatě byla vyštudovaná lékařka, když Valdova maminka byla v Karlových Varech v nemocnici a ta Janička se tam o ní starala, ale to je prostě tak zamotaný. A my jsme společně jako dvě rodiny se stýkali a to hodně teda potom v Americe. Tady já ho nikdy neznala tady v Čechách. No a takže to se ještě vracím k té Janičce v nemocnici v Karlových Varech. Ležela paní Matušková a zpíval Valdemar tenkrát, to bylo v nějakých 60. letech, začínal a šel z toho rozhlasu po drátě. A ta paní Matušková říkala, paní doktorko, víte, kdo to zpívá?
A Jana říkala, no to vím, Valdemar Matuška, to znáte taky Jirku, ne? Ona říká, to je můj syn, no to znáte taky Jirku, to je můj hoch, s kterým chodím. Takže se to takhle motalo, zamotávalo. No až teda, když Janička zemřela, tak asi to byly 3 roky nebo 4 roky po její smrti. Tak Jirka byl sám v tom LA, no a já byla sama, tak on, jsme ho pozvali jako k motra, že jo, přijet na Vánoce a tak, no. Nic mě nenapadlo a to pomaloučku se to tak vykřesalo. Takže si myslím, můj hlavní problém byl, co na to řekne Valdík, že jo. Jo. Mu říkáme Valdík, když mu je 45, no, správně. Aby se to nepletlo. No. A tak jsem mu říkala, že jako možná ten Jiří vstoupí do našeho života. A on se tak zamyslel, jsem si říkala, je. A říká, maminko, teď nám ho táta vybral. Teď mi ho táta vybral. No a bylo. Takže je to vyústění nějakého života, který pokračuje. A já můžu mít, vzhledem k tomu, že teda byli kamarádi, tak Valda je všude vystavený. Nedovedu si představit, že bych se vdala. A měla jsem fotky Valdy všude, jo, takže to by asi neprošlo. Ale tohle je nádherný vztah a nádherný jako vyústění všeho. No. Jaká byla svatba? Jaký je to rozdíl vdávat se v těchto letech a před... Kolik jste byli spolu roku? No, Boban Vondráček nám tenkrát přál ke stříbrný svatbě. My jsme 8 let spolu žili a pak jsme se brali. Jo. A brali jsme se, protože já jsem si nikdy nemyslela, že si mě Valda veme. To jsem si fakt nemyslela. Nikdy bych mu bývala neřekla, jestli si mě veme. Aha. To bych nikdy neřekla. Ale byli jsme při takové řeči se známýma, který mluvili o dětech a tohle, a že se to a mě bylo už 30 skoro. No, 30 za chviličku. A tak jsme měli nějaký takový večer a já říkám, víš co, já bych chtěla mít dítě. Protože už jsem stará. No, ale to jako nějak to musím udělat. A teď jsem se jako začala smát, buď to s tebou, anebo bez tebe. Takže jsme se zasmáli a nic. To tak prošlo a nic. A byli jsme v Ostravě v baru Salajka. A tam najednou po koncertě si Valda zjednal ticho, zaťukal a říkal, já bych teďka chtěl před vámi požádat Olinku o ruku. Oli, vemeš si mě za muže? Všichni stuhli, včetně mě. Jo. Já jsem stuhla, říkám si, teď pro Boha, ještě nic nepil. On to snad myslí vážně. No, a on to opravdu myslel vážně. No a jaká byla tak svatba? V té době Valda byl extrémně sledovaný muž, že? To byla nádherná svatba. Ale neměli jste paparazzi, v té době bulvár tolik neexistoval, ne? No, takže jste... bylo to na první straně, co to bylo, Mladý svět? Jo. To byla fotka ze svatby, opravdu krásná fotka. Jo, tak aspoň to. A tenkrát, jako, já nevím, kdo tam byl, šéfredaktorka, říkala, Já jsem měla takový pocit, že ten Valda opravdu ty bačkory nazuje, tak jsem to tam dala. Kdybych měla pocit, že budete od sebe za rok, tak jsem to tam nedala. Takže tato tak nějak, já už nevím její jméno. No, tak on, pan Valdemar měl v těch letech docela takovou divokou pověst, no, ale ono spoustu věcí bylo vymyšlených, ne? Spoustu věcí, to mi říkala je Helenka Vondráčková, jak prchal před faninkama, že jo. No, ale měl jako kolem sebe zajímavý ženy, dokonce jsem se dočetla, že byla fáma o Sophie Loren. Jo, ale to psali estébáci. No a že to ale nějak jako časově nevychází, asi o 30 let nebo o kolik. To psali estébáci. Neměla jste strach začít si něco s takovým mužem? Jak... To vyšlo taky tak samozřejmě, jo. Že... Mě bylo tenkrát, mě nebylo ještě 15, když mě ho Tonda představil. To všude to říkám, takže ani to nebudu asi tady ventilovat, jak se mě... Já byla... Nejdřív jsem žila v Botanický, v tom Liberci, pak v Zoologický. A
v té zoologické jsem byla pečená a vařená, protože moje teta tam měla ředitele za kamaráda, pan Badalec, taky už mezi náma není. A tak jsem tam chodila denně do takového kroužku a jednou mi paní Grégrová pokladní říká, Bleško, víš, kdo tady byl? A říkám, ne. Kdo? A ona říká, Valdemar Matuška, všichni. On se tam šel projít. On miloval zoologické zahrady a kam přišel, tak tam šel sám, měl chvíli čas. A já říkám, no a co? A kdo to je? Ty nevíš, kdo je Valdemar Matuška? A říkám, nevím, no. No. Ten zpěvák, teď přijeli z Prahy. Tak jo, tak říkám, jsem věděla, že brácha tam zvučil na tom, na LVT, že jo. On říkal, no tak zítra přijď, já ti ho představím, ať víš aspoň, kdo to je. No, tak mě ho představil, tak já jsem byla taková, tu fotku jsem už nikdy nenašla, nevím. No a líbil se vám, jako chlap. Já jsem v té době sbírala zvířata. Jo, když mě bylo 14, tak já jsem nebyla taková, jako jestli se mi chlap líbí. Neměla jsem žádný kluky okolo sebe. Aha. A takže to bylo, já sbírala, někdo zpíval zpěváky, já sbírala žirafy a lvy. No tak žiraf je moc podobnej nebyl, to je pravda. Ne. A on byl o 20 roků starší. 16. O 16 roků, takže 16. To byl ještě vlastně v té době úplně nepřekonatelný rozdíl. No, ale moje rodiče byli o 20 let, aha, takže, ale v tom momentě já vůbec ne, to byl pro mě kamarád bráchy. Jasně, no. A Tonda potom byl na Vysoký v Praze, takže tam on za ním zašel, když měl nějakou holku, tak Valda jim dal lístky do divadla, jasně, že jo, a tak se stýkali. Jo. No a když já přijela, tak taky nám dal lístky, no tak jsme se takhle vídali. No ale to už jste přestala sbírat žirafky. To už jsem nezbírala žirafy, ale nikdy už mi to, no, ale nikdy mi to nepřipadlo, ne, když mě bylo těch, já nevím, 17. Že bych se měla o něj zajímat, jako, že s ním budu chodit. To mě fakt nenapadlo. Maminka mi říkala, že v té době to bylo hodně takový rozdělený, společnost byla spolarizovaná, že buď byly holky, které milovaly Matušku, no, a holky, které milovaly Goťáka. Mm. Tak co vy, kam musím jste patřili? Musím říct, že se mě jako po této stránce, jo, líbil Valda. No, samozřejmě. Tak aspoň to. Jako, to už se mi líbili jako kluci, jo, že jo, jo, a chlapi a to. Ale byla jsem zvyklá, že mají takovejhle, že může být starší chlap, jasně, a mladší ženská. Tohle vzniklo naše, jakože jsme spolu začali chodit, když jsem já přišla do rokoka, s čímž Valda neměl vůbec nic společného. Mm-hmm. Nás tam dostal Karel Svoboda, já jsem odjela místo do Prahy na Vysokou, jsem šla s Poprem a se Triem Krystalky zpívat do Německa. Jo, počkejte, vy jste měla nastoupit na vejšku a místo toho jste šla muzikálovo. Utekla jsem. Do muzikantské. No, teda, no, co na to rodiče? A no, co mohli dělat, jo? Nenutili mě jako bičem, abych šla do školy. No. A co jste chtěla studovat? Já jsem chtěla studovat biologii, jo, z těch, jasně, zvířat. Tam mě nevzali, jako druhý jsem měla práva, tak to naštěstí jsem nešla studovat. No, ale oni mě nevzali vlastně na tu biologii, je, a v tom momentě já jsem mohla mít tohle, tak jsem řekla, že si dám pohov a že tam půjdu. No. Ale prosím vás, já jsem slyšela, že oni vám dali podmínku, jestli s nima chcete zpívat, s těma krystalkama, že si musíte ostříhat vlasy. Jo? Dali. A já jsem si je dala ustřihnout. O kolik ale to bylo? Přiznali, no, se mi, že jim to pak bylo líto. Že ale si mysleli, že to neudělá. Jako promiňte, ale to museli být strašný mrchy, ty ne, ženský, ne? Teda já chtít musím takhle po někom. Jiřina a Irena. No. Irenka je v Itálii a Jiřince ještě musím zavolat, ještě jsem ji nezavolala. Aha. A hrozně mě to mrzí, ale já jsem tady nic nestihla za těch 13 dní. Jak nestihla? Měla jste koncert? No to jsem, no, no jo, ale s někým promluvit, s mě nejmilejšíma lidma, tak to jsem moc nestihla, no. Vy jste hrála ve filmu Hoří má panenko. A vy jste hrála takovou tu krásnou, růžovou, když, že jo? Když vidím tu fotku, tak to je, no, tak jsem
měla velkou roli, ale v Oscarovém filmu. Bylo to téměř jako paní, nesu vám psaní, jenže to já jsem nebyla vybraná, jsem opakovala asi 4x, jo, takže to byla úspěšná role. No. No, počkejte, tam všechny ty holky jsou vlastně důležitý, tak neříkejte, že to byla důležitá role. No, to byla důležitá. Měla jste nejhezčí šaty. Měla jsem nejhezčí. Ne, opravdu. A to už bylo teda potom ostříhání. To bylo potom ostříhání, jo. No, tam už mám Mikádo. Tak. No a prosím vás, protože právě... To už jsem odjížděla do toho východního Německa. Takhle to už jste odjížděla. A jak si vás pan Forman našel? Na Václaváku na ulici. Takhle šel. Já šla takhle. Já věděla houby, kdo je Forman. No že? Právě, takže vás potká divný člověk. Tak mě potkal a říkal, prosím vás, já jsem Miloš Forman. Já bych vás chtěl do filmu. Nevadilo by vám to? Teď já koukala, jestli si ze mě někdo dělá srandu. A můj v naší rodině byl režisér Jaromil Líreš. To byl přímej bratranec mý mámy. Aha. Tak já hned na něj vytasila Jireše, aby si věděl, že mám někoho, kdo ho zná. Že jestli si dělá srandu, že to hned zjistím. Jasně. No a on říkal, no Jaromil, no to je výborný kluk, takže ho má rád. Tak jsem řekla, no tak jo, no, tak jsem mu dala telefon. A on mi nechal produkcí zavolat a tím ten produkční, já už teď nevím, jak se jmenuje. Ale tak mě zavolali a tak opravdu jsme se potkali na ulici na Václaváku. Prosím vás, mě vždycky zajímá, jak, když na to koukám, protože to patří k mým oblíbeným filmům, Hoří má panenko, to se točilo na Opravdovský zábavě? Nebo tam bylo tolik, Opravdovská byla, že jo? Ve Vrchlabí. Ve Vrchlabí. Ve Vrchlabí. No a jak oni to tam jako ty lidi tak nějak jako organizovali? Teď to muselo být strašně dlouhý a strašně zdlouhavý natáčení, ne? Hlavně. Každý film je prej zdlouhavý, já s tím nemám takový zkušenosti, ale... protože já se nepovažuji teda hlavně teda za herečku, to určitě ne. No tak ale vy jste hrála jako v Oscarovém filmu, víte co, někdo to má vystudovaný na DAMU a žádný Oscarový film a vy si prostě jdete po Václaváku. Pak jsem hrála v americkém filmu Seven Men at Daybreak, nebo Seven Men at Dawn. Mm-hmm. A tam jsem se vdávala za SSáka. Tam jsem sice řekla asi jenom jednu větu, ale vdávala jsem se za SSáka. Měla jsem špalír a celou svatbu, takže to byla docela... Jsem se tam myhla delší chvilku. No, No ale v tom Hoří má panenko teda, takže... Takže jste začali točit. Byla jste nervózní? Byla jsem nervózní, já jsem furt nervózní. I tady jsem nervózní. Nejšťastnější křoví na světě nemůže být nervózní. No víte, co to je? Protože mě zase někdo napad, že co zpívá. Ona je vlastně křoví. Jo? Tak jsem napsala někam, že jsem nejšťastnější křoví na světě, protože já jsem s Valdou natočila nejvíc duetů, s žádnou holkou tolik duetů nenatočil. No, Valda miloval sbory. No, a líbili se mu kluci, jak zpívají. Mm, Takže všechno jsme točili společně. A už nenechal naspívat, většinou se to točilo tak, že mu natočili základ, pak přišel sbor, třeba Lubomíra Pánka nebo nějaký sbor, ty natočili sbory a on pak to dotáčel a už tam měl ty sbory natočený. Tak říkal, to já nechci, vy budete zpívat po mně a vy budete frázovat jako já frázuju, tak nás propíral. No a já místo, tak jsem si s ním zaspívala 3-4 dueta a nějak jednu solovku na programu. No a zbytek jsem nechtěla sedět v šatně, no, že správně. Takže jsem s klukama zpívala ty sbory, točila sbory, tak říkali, sbory, mě to vůbec nevadí, já milovala ty sbory. A jim to znělo nám, myslím si, že to byly jedny z nejkrásnějších zborových zpěvů, to, co jsme s nima natočili. Vy jste spolu s Valdou byli 24/7, což je teda neskutečný. Heleďte, hádali jste se někdy? Ne. Jakože vůbec, jakože, heleďte, ani já nevím, o výchově syna, všechno Nikdo bylo... Nikdo tomu nevěří. No nevěřím, no. Ne. Ale já vám to můžu říct, že my jsme se nehádali. A počkejte, a čím to bylo? Jak toho můžeme my ostatní docílit? Já nevím. Třeba jsem teďka někde četla, nevím, kdo to napsal, nějaká dívka. Že moc
že toho moc nenačet, že si psal někde nějaký scénář, ale že on nebyl jako, že by čet hodně. Mm-hmm. Valda čet, co mu přišlo do ruky, ten pořád čet. A pořád se s tím Valdíkem povídal. Mm-hmm. A taková hezká věc je, když se nás zeptal jako rodiny, jsme tam jeli na dovolenou, jestli tam chceme zůstat, že on by tam zůstal už. To bylo tenkrát, vybouch Černobyl a takový to bylo, někdo ho zase udal. Nějak 86. jste emigrovali, že jo? A tak to bylo takový vachrlatý a my jsme jezdili na pozvání mýho bráchy, který si v tom období Dubčeka bylo takový malý okýnko, kdy nechali uprchlíkům zlegalizovat stav, že z nich udělali jako vystěhovalce. Aha. A že mu dali vystěhovalecký pas, on mi ho vofotil a oni nás za ním pouštěli jako na návštěvu. No, a nemuseli jsme si dostávat devizový příslip. No. A takže on čet a tomu Valdíkovi pořád vyprávěl. A teďka tam žijou, že jo, Češi, ty mají děti a pokud to není jedináček, tak opravdu je těžký udržet jim tu češtinu dobrou, protože mezi sebou chodí do anglických škol, do amerických a už mezi sebou začnou mezi dětma mluvit jenom anglicky. No ale my jsme doma mluvili česky a Valdík říkal, já budu taky mluvit tak hrozně česky jako ty děti. A Valdík říkal, nebudeš. No a nemluvil. On potom i vydělával peníze tlumočením a překládáním a učil dokonce pana obchodního radu amerického česky. No. A promiňte, Valdík dělá teď co? To je technik. Technik. Ajťák, no. Co dělá? Všechno dělá. Komputry. To má po technik. Vás nebo po Valdovi? Ne. To má to tam někde po bráchovi mým. Jo? Nebo, ne, je v tom opravdu dobrý. No. Když jste se přestěhovali v tom 680., tak tady byl tuhý komunismus, no i když už to možná malinko začalo praskat. A teď po těch zhruba 30 letech, co jste v Americe, dá se nějak porovnat třeba náš kapitalismus a naše demokracie kontra ta americká? Takhle jako obyčejný občan. Umíte nechtějte to na mě v současné době. Jo? V současné době mi to někdy připadá, že to je za Bidena horší než nejhorší komunismus, který tady byl. Jo? Strašný. Mm-hmm. Opravdu je to strašný a lidi si to ani neuvědomují, jak je to strašný, protože my to všechno vnímáme jinak. A jak jsme z toho utekli. Mm-hmm. A když jim to někdo říká, oni ani nemůžou věřit, co se tady dělo. Že? No a jaký jsou konkrétní ukazatele toho, no, co říkáte? Ukazatele, že chtějí. Ve školách učej, to teďka tím covidem to vlastně prasklo. No, no, no. Tam nikdy se rodiče moc nezajímali přesně o to, co je učej ve škole. Prostě dali děti do školy a mysleli si, že to je to nejlepší, co můžou udělat. A oni pomaloučku je učej, jak Amerika je špatná, jak teda všechno, co je ve světě špatného, že za to může Amerika. Ty děti absolutně, jak je komunismus a to všechno, prostě učej to, co ani snad neučili. Nás taky to učili, ale doma nám řekli, jasně, že to není pravda. Že? Ano, ale nebudem to říkat ve škole, taky jsem to zažila. Ale to neříkejte, nebo nás zavřou. No. Ale tam pomaloučku tu generaci, nebo už druhou, to není teď to vybuchlo, že? Jo. Protože nastal covid, oni zavřeli školy, teď děti přišli domů, rodiče nechodili do práce a koukali na to, co lejou těm dětem do hlavy. A to byla katastrofa. Já to ani nemůžu bez emocí říct. Mm-hmm. Opravdu, chápu. Je to strašné. My hodně z Ameriky dostáváme informace o hyperkorektnosti, která tam je v tuhle chvíli nastavená v médiích, nebo o hnutí mýtu. Normální, obyčejný člověk vnímá to tam tak, anebo to je jenom otázka médií? Začínají to vnímat takhle, jo, a už se proti tomu začínají bouřit. Já když jsem viděla na třídní schůzce, tam je taky to, co tady asi ještě není, že ve škole řeknou dětem, malým dětem,
to náš guvernér floridský zakázal, jo, ale v těch veřejných školách, jako public schools, tak říkají jim, že neví, ale děti třeba ve třetí třídě, jo, nebo že nevědí ještě dobře, jestli jsou kluk nebo holka. A že si to můžou ještě rozmyslet. A začínají ty děti ale blbnout tak, že se začnou nechávat předělávat, jo. Ale to je tak něco strašného. Mm-hmm. Nebo když někdo řekne, že se cítí jako, že je jako holka, no. Tak ten den může jít i na holčičí záchod. A tam nějaký kluk, který byl holka zrovna, zní to úplně tak blbě, že si to snad myslíte, že jsem se pomátla. Ale tam znásilnil nějakou na tom holčičím záchodě, znásilnil ten táta, přišel do školy, to někdo natočil na ten telefon díky tomu, že je tahle možnost, tak to vylítlo do televize na fax, že jo? A teďka to vylítlo a on tam přišel na tu schůzku třídní a začal tam úplně šílet. Oni zavolali policii a ta policie ho spoutala a odvedla v poutech a zavřeli ho. Jo? Mm-hmm. Že si dovolil něco, co si nemohl dovolit. A že jsou to, jako teď tomu říkají rasisti a nám říkají fašisti dokonce, ty, kdo uznávají, že Trump byl dobrý prezident. Mm-hmm. Tam se dějou neuvěřitelné věci. Já teďka jsem z toho vyšla těch 13 dní a jsem docela ráda. Ani jsem to nechtěla číst. Jsou tam jediný noviny, které napíšou pravdu. Ten Epoch Times. A jinak všechny média, všechny, kromě faxu, neřeknou žádnou pravdu. Mm-hmm. Neřeknou. A jak to vnímáte tady? Třeba i ekonomickou situaci. Už jsme na tom dobře? Já to nevím. Jo. Já jsem tu za 13 dní, mně se tady nic nedělo zlýho. Tak to jsme rádi, že nemáme ostudu v Americe. Ne. Dostala jsem koupit volně pribiňáka, ten pacholíka. No jasně, no. Tak to bylo moje, to nejvíc jsem se těšila na ten gumový rohlík a pacholíka. A to jsem snědla. A jsme tady jako ve vatičce, nic nám nechybí, ale nedovedu posoudit, jako když jsem přijela poprvé po té revoluci, no. Tak jsme viděli, že si všichni ulevili a všichni říkají, co říkat mají, co říkat chtějí. Takže to bylo znát. Ale v té Americe teďka je to, že se lidi začínají bát, že to, co je napravo, že oni zavírají a nemají ani vlastně důvod a držejí lidi ve vězení. To je strašný prostě. Než vás propustím, Olinko, vy jste mi to zamluvila, ale jaká byla ta svatba před rokem? Ta před rokem? No. Ta byla úžasná. To byl takovej jako, jsme se rozhodli, tam to není jednoduchý se vzít. To musíte jít do školy pro novomanžela. Aha. Protože říkají, že potom mají šíleně rozvodu. Takže napřed se musí něco dovědět o tom, jak se žije v manželství. Ale když nechcete jít do té školy, no. Tak si požádáte o marriage license. Aha. A jako manželskou licenci. Manželskou licenci. A pak můžete se vzít, ano. Musíte čekat měsíc a pak se to můžete vzít a platí to půl roku. A pak zase se musíte požádat o novou licenci. Takhle nějak si myslím, že to bylo. Tak my jsme měli tu licenci a už nevím, kvůli nějakému něčemu, prodeji, něčeho, to bylo tak narychlo, že teda to bylo tak, teď se vemte, protože to bude výhodnější, protože my jsme chtěli si to nějak uspořádat a to. No, tak tohle to bylo tak jako, že jsme měli odjet do LA, tak jo, tak se jdeme nechat vodat. Tak jsme tam zaběhli, to bylo, na Floridě nemusíte mít svědky, takže svatba byla bez svědků. Já jsem zrovna hubila včely, Jirka něco dělal domů a nebudu vyprávět podrobnosti, tak jako, že teda se máme vzít. Tak jsme jeli na ten úřad. Rychle jsme si něco na sebe hodili, jeli na ten úřad. No a teďka ten odávající
Jirka blbě slyší a nosí ty naslouchat. Takže ten odávající začal, ten ho neslyšel. Tak myslel si, že já jsem ho přitáhla, aby si mě vzal, a ten si mě nechce vzít. Tak říkal, chcete to v jiný řeči? Já mu říkám, musíš to po něm opakovat. On říkal, dobře, dobře, tak to začal opakovat. On si myslel, říkal, že tam má ženicha z donucení. No, a pak říkal, máte prstinky? A my jsme říkali, my nemáme prstinky. Jo, a nejdřív bylo, jestli máme kytku. Uh-huh. Tak jsme si mohli půjčit od minulého páru kytku, tak tu jsme si nepůjčili. Teď jsme si zapomněli, ten si zapomněl ty uši, ty naslouchátka. Já jsem nevzala kytku. A co ještě jsme zapomněli? Ještě něco říkal. Prstinky, máte prstinky? Ne. Nemáme prstinky. Takže jsme nic neměli. Tak jsme to odříkali, on potom už ho si dával pozor. Proč totiž on ho neslyšel? Protože on měl masku. Jasně. Takže on neviděl, že... Že klape. On dobře odezírá. Aha. Tak on říkal, ať si sundá tu masku, já vím houby, co říká. Tak si sundal masku, takže to už mohl opakovat, všechno slyšel. Aha. No, tak jsme to všechno odříkali. No a bylo to nádherný. Tak jsme odjeli a byli jsme beze svědků. Nevěděl to ani můj brácha, to jsme nestihli ani nikomu říct. Takže jsme to odříkali, byli jsme to a Jirka říká, tak půjdeme někam na svatební oběd. Tak jsme šli a dali jsme si dvojitý ústřice syrový a tam jsme na ně chodili a to jsou moskevský ústřice jsme si dali proti mýmu politickému přesvědčení, ale jsou opravdu výborní. Oni nemají s Moskvou nic společného, ale nazývají to tam, protože na těch ústřicích, v těch schránkách je ta ústřice. Na tom je trošku takový, tam tomu říkají sour cream, to je jako skysaná smetana, no. Hustší. Ten sour cream. Jsou tam jikty. Kaviár tam je na tom. A zalitý vodkou. Jo. Ale to si udělejte, to je opravdu, zapomeňte na to, řekněte si, že to je třeba ze Švédska. Nebo přesně, ano, Finsko. Ano. Ale ta ústřice syrová, kaviár, vodka a trochu té smetany, fantastický. A to jsme měli, někde mám fotku, kdybych ji našla, tak bych vám ji dala, ale nevím, někde ji mám v telefonu. Tak to byla nádherná svatba, protože si myslím, že v tomhle věku, když Jirka měl nádherný život s tou Janičkou. Všichni jsme se znali dohromady. Já měla nádherný život s Valdou. Takže to byla taková, si myslím, opravdu jsme nechtěli dělat okázalou svadu, že se budeme brát. Nicméně je to strašně dobře, myslím si. Já myslím taky. Si podle sebe, že váš Valdík je šťastný, že nejste sama. Přeju vám nádherný život a nádherné manželství. Děkuju moc krát. A já moc děkuju za návštěvu. Děkuju. Olga Blechová, Matušková a manželka pana Planera.